Cvičení? Hned moje ufiknu, pane majore. A, ale pánové, já si velmi zakládám na svých kadeřích. Horiote, uvidíme toho člověka ráno při rozkaze s takovými vlasy. Dám tě zavřít. Hybaj podlužky. Ne, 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 ale pane, já snad. Říkej mi, pane brigadíre. Jak si přejete, pane brigadíre, ale... Kupředu, kupředu, ostříháme tě, beránku. Ale já jsem civilista, pane. Civilista sem, civilista tam. Takovýhle pačesy. Kasárna trpět nebude. Hybaj ty uchoze, ale já... Páni. Slunce se usmálo, polnice jása, jaká to krása, je nový den. Tatara, tatata, tatara, tatata, tatara, tatata, tatata, tatara. Na střeše vrabci hudou pryč, a nikde mráček nikdy zdi. Až korporáska válce vstal, ať se mnou se mnou jo zemí nezdal. Slunce se usmálo, polnice jása, jaká to krása, je nový den. Tatara, tatata, tatara, tatata, tatara, tatata, tatata, tatata. A o vaši vesodnování nás trubka volá do snadání. A kdo služby drakou nezdání, je granění cvičení čas. Když volnice zní, tam to znovu zás. Se usmálo, polnice jása, jaká to krása, je nový den. Tatara, tatata, tatara, tatata, tatara, tatata, tatata, tatata. Ach, pánové, přicházím poněkud pozdě. Pan Šaplatré. Pan Šaplatré, konečně. Přicházíš právě včas, příteli. Vypiješ s námi sklenku šampaňské. Pánové, nepřicházím, nýbrž. Právě odcházím. Ne, nesmíte ho nejpět, Borčíku. Pánové, nebojte se. Pan Šamplatre, nikam nepůjdete. Ale ne, nepůjde, ano, že mám pravdu, pane Šamplatre. Jakže? Vy zde? Zatímco já jsem spěchal na nádraží. Vy jste byla tady? Ano, zajisté. U večeře? Ano, ale jsem tom naprosto nevinná. Páni důstojníci mě nechtěli propustit. Musela jsem s nimi zpívat šampaňské a pít šampány. A vy jste k tomu svolila? Že jsem k tomu svolila? Ano, ale stalo se to jenom... Nože? A propo, kamaráde, nechtěl bys nám sličnu vrátit? Nezapomeň, že se ženíš. Cože, pane Šamplatre, vy se ženíte? Přijměte mé blahopřání. Ano, pánové, mají pravdu. Večeře ještě není u konce, budeme pít. Na zdraví pana Šamplatra a jeho nevěst. Slečno, pro boha, poslyšte. Slečno, ho nemrýte. Pane, jděte se, schovejte se tam, nebojte se. Jízdu, pánové. Abychom řekli pravdu, pane majore, dosud jsme ani nelehli. Jakže, pánové? Uspořádali jsme malou oslavu na počest našeho přítele Fernanda de Champlantre. Ale pan Champlantre je tedy zde. Ano, jsem zde, pane majore. Myslel jsem, že jste v Paříži. Očekává vás tam jistá slečna de Flavin, pravý andílek, kterou sice neznám, ale mám o ní ty nejlepší reference. Musím vám říci, pane majore, že celá tato otázka... Neříkejte mi nic, pane, nejsem s vámi spokojen. Nesouhlasím, aby se večer před zasnoubením prohýřil. Jakže, pánové, vaše večeře ještě neskončila? V žádném případě. Jsou zde ještě hosté? Nikoli. Nikoli, komandante. Podíváme se. Kdo to tam zpívá? Nevím. Nevím. Co se tam bylo zase? Byl jsem, abych zapomněl. Miloval jsem, ale byl jsem zrazen. Má být narážka? Nikoli. Pouze všeobecná poznámka. Co to je? Co to máš být? To je vofrnýr! Pánové, to je vějíř! A sará je ženská! Chraníš Bůh, majore! Nikoli, majore! Podívejte se, v jakém je stavu. Pánové, slyším nějaký hluk ve skladišti. Vidíte se, majore! Nic to nebylo. Tam nikdo
nikdo není. Ano, otevřete ty dveře, nebo použiju násilí. Stát! Co to je, no? To jsem já. Ještě jeden rezervista? Ano, do zajistí. A odkud jsi, vojáčku? Ze Semíru, komandant. Jsi ze Semíru. A jaký ty jsi u hudby? Já jsem u hudby. Ano, máš na límci liru. Pravda, majore. Mám límec a na něm liru. Jsem u hudby. A jaký nástroj? Trumpeta, je-li vám libo. A kdo tě vyučil tomu nástroji? Můj kmotr, strýče, byl velkým bubnem u pluku číslo 101. Je o něm pěkná legenda. Legenda? Jaká legenda? Povím vám ji, majore. Představená, kdyby nás takhle viděla. Majore, podívejte se, co jsem našel ve skladišti. Teda, takovýhle brnění jsem tu ještě neviděl. Co to je? To je moje! Já vidím, že je to řecká na koně a za ní na kůň! Thank you.
Je to vidět? Co? No, že jsme převlečení za vojáky. No, to je jistě. Ach, jaké to dobrodružství, jaké to příhody. No, nemohli jsme odjet s vlakem, protože jsme neměli jízdní lístky. No, tak jsme se museli vrátit do kláštera. Na dragonských koních. Kteří nás se jsou ztratili. Ano, ale naštěstí se to stalo časně z rána a nikdo nás přitom neviděl. Ano, ale co tomu řekne matka představená, až nás takhle uvidí? Ale to už nechte na mě. Nyní se půjdu převléci. Vezmu si šaty své přítelkyně. Vy učiňte rovněž tak. No vám je ale snadno mluvit, jenže moje šaty zůstaly na nádraží ve vaku. Nic neškodí, hledejte, pátrejte. Ve svém šatníku jistě najdete nějaký vhodný oděv. Zatím na stranu, pane Floridore. Prosím vás, slečno, už jenom Celeste, ne? Ano, již jsem tomu úplně odvykla. Ano, ano, velmi jste tomu odvykla. S Bohem, bratře Celeste. Ach, mamzelnituš, kam jste nás to přivedla? No nemohu se takhle objevit před matkou představenou. Na to si sednu za varány. No co by tomu řekla? Naštěstí mám ve svém šatníku starý cestovní plášť. Jenom jsem cestoval po Africe. Tím snad zachráním reputaci. Jaké to příhody, jaké to příhody.
Na mou věru, děje se zde něco podivného. Vracela jsem se právě z pokůzky a zaslechla jsem šramot. Vynikli snad zloději v tento svatý útulek. Zdá se mi, že někdo chodí v zahradě. Ano, někdo šel po záhonech. Vším zde cosi mužského. Nic víc jsem nesehnal. Tím snad zachráním svou reputaci. Pane Celestine. O, ctihodná matko představená. O, náš pan Varhan se již vrátil. Ano, již jsem se vrátil. O, jaký to máte podivný oblek. Cestovní, toliko prachu v rychlíku. Vy jste si nohlosí a vlasy. Ano, v dlouhé chvíle, na nádraží, v bufetu. Každý si tam něco dal. No tak já jsem si dal odstříhat vás. Pane Zlatane, to je možné, abyste byli zase zpátky. Zdele vážená matko představená, já. Pane Varhaňku, jste zmaten, rozčilen. Stalo se něco? Kde jste jí zanechal? Vážená matko představená, já, dovolte, abych vám... Stalo se něco zlého. Tak, lupte, pane Varhaňku. Jsem sestra majorová. Tady zase ten major. Nic. Slečna Denise ve svém pokoji. Jakž? Vrátila se tedy též. Ale co to má znamenat, pane Varhaňku? Co to má znamenat? Dovolte mi, velectěná matko představená, abych ji několika slovy vysvětlil. Matinka. Drahá matinka. Drahé dítě se zde. Ale co se to děje? Myslela jsem, že už jste v Paříži. No, vysvětlete mi. Ano, matinko, je to velmi jednoduché. Já jsem se vrátila, protože jsem vůbec neodjela. No, jsem zvědavý, jak se z toho vůbec dostane. Ano, matinko, já jsem se totiž pana Celestina zeptala, proč mě to vlastně do té Paříže vede. A on se mi přiznal, že to je proto, abych byla provdána. Já se přiznala proto. Matinko, já jsem se dala do takového pláče. A tak jsem plakala. Až se panu Celestinovi zželelo. Ano, tolik plakala, to by člověk plakal. A přivedla mě zpátky sem k vám do kláštera. Matinku, já se nechci vdávat. Ne, vůbec. Chci zůstat s vámi zde v klášteře. Chci se stát i klášternicí. Moliere tady bere. Ano, taková jsem já, matinku. Mluví z vás vyšší poslání. Nuže, dopíši dopis vašim příbuzným a oznámím jim vaše rozhodnutí. Vaše zbožné přání, mám vás příliš ráda, než abych vás skárala z neposlušnosti. Ovšem, co se pana Celestina teď... Jděte, mé drahé dítě, a napište dopis vašim příbuzným. Vyznejte v něm pravdu, úplnou pravdu. Ano, matinko. Připíšu k tomu několik řádků vlastní rukou. Ano, Matinko. Já kaky. A teď si promluvíme spolu, pane Celestine. Ano, Matinko. No, chybil jste, že jste uposlechl to dítě. Chybil vím. Ale jelikož jste ji přived bez úrazu naspět. Beze všech úrazů. Máte štěstí. Nemluvme více o tom. Nemluvme již o tom, ano. Však hlejte si obléct si tomuto místu přiměřený šát. No jistě. Hlejte si oběd na růz vlasy. Teď nemilujeme se krátkých vlasů v našem ústavě. Jí bratr zase nemiluje dlouhé. Co pravíte? Nic, jenom jsem si tak broukl. Pane Celestine, jděte a nebroukejte. Ano, půjdu velectěná matko představená a nebudu si broukat. A nechám si okamžitě narůst vlasy. Tohle dítě, druhá Deníza. Karolina. O, Alfrede, to jsem ráda, že tě zase vidím, drahý. A já tebe. Co tě se dřívá, dítě? Věc velmi vážná, velmi důležitá. Povinnost vojenská. Mám potrestat dva zběhy. Jeden je trumpeta. Chápeš, sestro? Ne, ale upokoj se.
Drahý bratře, přicházíš právě včas. Chtěla jsem s tebou mluvit o slečně Denise de Flavin. A já s tebou také. Ubohé dítě, nechce se vdávat ani za nic na světě. No vidíte, jak se to shoduje. Pan Champlatré se rovněž nechce ženit. Čeká na mě před klášterem. Mám tě poprosit jeho jménem, aby si Denisu neposílala k rodičům do Paříže. Dobře, počkej tedy. No to myslíte, dáte se nějaký zavařeniny? Nikoli. Dám zavolat Denisu a ty jí oznám tu šťastnou zprávu sám. Bude mít nesmírnou radost a považ nezapomene na tebe ve svých modlitbách. Tak ještě scházelo. Jdi tedy, počkám zde. Státní dívčí postava. Ale sestra! Ano, bratře! Jen drahá Denizo. Urobe! Má trubek! Věda moju! Sestra, mám je. Koho? Ty svý vazběhy. Och, bratře! Dívčici a toho vyzadu! Ty blázniš! Kdo nesu ti uklidňující vazběhy? Nebláznim, pozná se mě! Prezervano samo lepí. Víte, že jste má trubek. Ale majore, podívejte se pořádně a musíte uznat, že jste se zmýlil. Ano, uznávám, zmýlil jsem se. Přijmete mě omluvy, sestry, obě. Ale váš vlas krátce přištíjený. Já jsem teprve prvnička, složila jsem se dřehoň. Milý bratře, vezmi si, to hlumí tvůj temperament. Tak. A teď si promluvme, proč jsi přišel. Pravila jste, drahá Denizo, že se nebudete vdávat. Ano, Matinko, nebudu. Ženich se rovněž vzdáváte stát se vaším chotěm. Ale příčina toho není pro vás nikterá kurážlivá. Miluje totiž jinou. Jako já jiné. A víte, kdo je ta jiná? Herečka. Oh, milý bratře, ne před ní. Ale to je v pořádku, Matinko. Já tomu nerozumím. Ona tomu nerozumí opravdu. Herečka, která včera debutovala v jistém kuse slavného pana Floridora. Bože! Poznáš toho? Nic, já si krůplo. A pane... A pane majore, mohu se zeptat, jak se ten mladý muž jmenuje? Jmenuje se Fernand de Champlatré. Čeká na mě před kostelem. Mám mu tedy vyřídit, že ho odmítáte? Ne, pane majore, Matinko, ještě slůvko. Prosím vás, nezdá se vám kruté, kdybych toho mladého muže odmítla, aniž bych s ním alespoň slůvko promluvil. Když ho sám se zdáváte, cti. Ano, ale neřekl jste sám, že miluje herečku. Ano, jakousi mamzel Nituš. O, hrůza. A chce se s ní oženit. Ano, fuj. Myslíte, že by byl něčeho takového schopen? Což abych mu domluvil. Třeba by se duše křesťanská dala zachránit. Třeba bych pana Champlatré, slečno. Pardon, pane Champlatré, dokázala obrátit na pravou víru. O, jaký to anděl. A co, obrace dragovina? Alfrede, jdi a zavolej toho mladýho. Ne, počkej, půjdu s tebou. Ty jste mi ale pěchná švračka, slečno. Co chcete? Přijde to přece můj Fernand. To jsem zvědavej, jak se z tohohle dostanete. Tak teď už mě nechte chvilku samotnou, pane Celeste. To je jenom dobře. Já si zatím aspoň dojdu na nádraží pro své šaty. Rituni, Denise, milá.
Milá dcero, pan Šamplatre mě následuje, nesmí vás vidět. Víte, že řád našeho kláštera to zapovídá. No, matinko, vím o tom, ale máme tady přece náš paravan. O, drahoušku, vy myslíte na všechno. Ano, matinko, taková jsem já. Matinka. Ona je nadpozemská? Jste, pane? Slečno? Pane, ano, ale zůstaňte tam, na druhé straně. Jsem zde a nehnu se z místa. Nebojte se. Pravda, jsem přece v klášteře. Ano, pane, vím vše. Vím, že jste se zřekl mé ruky. Protože milujete jinou. Ano, miluji. Rád bych vám vše vysvětlil. Ale myslím, že to nebude zapotřebí, jelikož se za mě stejně nechcete provdat. Není lež pravda. Ne, no totiž vlastně... Nemilujete také jiného? Ano, miluji. A vezmete si ho? No to ještě nevím. Nevíte? Ano, já bych si... Jak je to možné? Já bych si nepřála nic jiného. Ale nevím, jestli mě bude chtít. Ale proč by vás nechtěl? Protože jsem vyvedla věci. Věci? Pane. Ale jděte, vy jistě přeháníte. O nikoli, naopak. No povídejte, co pak jste vyvedla? No dobře, ale myslím, že bych nebyla schopná vám to říci, kdyby mezi námi nestála ta španělská stěna. Jelikož tu však stojí, mluvte tedy, prosím. Ano, ale zůstaňte tam, na druhé straně. A hlavně nechte na pokoji můj paraván. Když přišel jste to představená, mé cnosti chválila vám as. Jak cudná jste a umírněná, takže jsem hned si vážil vás. Na její chválu nejsem pyšná, vím, že jsem špatná, že jsem hříšná. Chci vám jen říct, že od včera míra hříchu, vím je plná, že mě smíte pro posměch zvát výhubkem říšnic všech. Tomu se vážně musím. Zamotá.